Ahoj, Broňa, Borderlands. Jdu se vrátit do Arid Badlands. Jdu se vrátit do Arid Badlands a vyřešit tam nějaký mise, které mi tam zbyly. Po případě jsem ještě dostal dvě nový vlastně tady v New Havenu. Firestone a Red Badlands. Tady naprosto nehrozí, že by tady bylo něco zajímavého. Hleda, že by tady byla nějaká zajímavá útočná puška, protože už to pochybuju samozřejmě. Opravdu útočný pušky, útočná puška zaostává teďka. Jsou samozřejmě všichni nepřátelé na úrovni takový nějaký. Za to ani nedostanu žádný, takřka žádný XP, jako v tuhle chvíli už. Opravdu nevyplatí. TK! Kde je TK? Tady vždycky seděl. Wow. TK asi není úplně OK. No a když už jsem tady, tak odčorkuju kompletně. TK teda v pořádku není. Předpokládám, že neodpočívá tímhle způsobem. Circle of Death, final round. Já dostanu ještě čočku v Arid Badlands, počkejte. A vůbec. Já se chci podívat, co je tohle. Circle of Death by měla být teďka procházka už. Vylezte kucí, vylezte a pojďte za mnou. Já jsem prodal tu Burning sniperovku, kterou jsem si chtěl nechat. Nebo tu Explosive, no jasně. Do pytle. Na příští quest jsem si chtěl nechat.
Circle of Death skutečně nepotřebuju. Sniperovku. SMG. Z tohohle z toho mám radost. Další quest, like a moth to flame, light the torches and kill Mothrak. Když jsem říkal, že ten rek, který jsem potkal někde v minulém, předminulém videu, nebyl velký, tak to byl malej brácha Mothraka. To je obrovský rek. To je další úkol. A na to se právě extra hodí vybuchující zbraně. Já jsem bohužel prodal tu sniperovku, o který jsem mluvil, že si samozřejmě nechám tady na ten quest, že jak jinak. Kluci, úroveň 12, to už opravdu není ono.
Takže zapálit 3 pochodně. Zabít Mothraka. Zdrát v první řadě. Mothrak je dost nepříjemný, on plive oheň, jo. A je to opravdu, opravdu nepříjemný. Kde je? Tady je Mothrak. Tomu asi neublíží moc. Já potřebuji stát na radar, já jsem ještě netrefil, jako ani nemám na radaru. Vždycky chvilku trvá, než tohle to SMG zaměří. Není dobrý. Nepasy. Už je úplně někde jinde. Au, au. Au. Říkám, není dobrý úplně. Ah. Tak je dobrý ho zabít někde nad sebou, protože z něj vypadne spousta kořisti a není dobrý, když vypadne někde za kopcem. Už ji nenajdete. Můžu zkusit ještě ten revolver, co udělá. Thank you.
tady to chce něco opravdu hodně účinného. Štěstí mám velký klip, tak... Pojď zpátky. Zajímalo, jestli se o Bloodwing vůbec dotknul. Jsem si to ani nevšiml. Přijatí zase snad od někud odsud, tady je. Tak tam vyskoč. Au. Už by měl být donačatej. Já počkám, až přijde blíž, ať opravdu nesejmu někde za kopcem. Pojď. Sice přijdu tak skoro všechny SMG. Náboje, ale... Dokoupím. Ta nejmenší starost tuhle chvíle. Je po něm. Já, už to padá. Všude možně. Podle mě toho spousta spadla, možná i tam nahoru. Explosive MRF 50, no konečně. Wow! No to nebudu používat, ten fire rate je strašně... Ten fire rate je zoufalej, ale teda... Útočná síla, to je něco. A nějak málo z něho spadlo. Podle mě to popadalo ještě tamhle nahoru. Něco. To vůbec není moc. A nebo je to skrytý pod ním. Většinou toho spadne víc. Ale něco popadalo. Dokonce až sem koukám. Takže to je hotovo. Co bylo ještě tady v... Tady už nic není. V... Jo, to byl vlastně... To byl vlastně Circle of Death. No a poslední, co tady chci zvládnout, je Scheming Dead Sabotage v Hedges Mine, ve Sledge Mine. Headstone Mine, omlouvám se, Headstone Mine. Waypoint ukazuje někam jinam, ale to bych tam šel cufus. Jak jsem říkal, já se tam prostě přenesu.
takže já se tady pomaličku rozloučím a v příštím díle potom... V příštím díle bude Skimming Dead Sabotage. Broňa zdraví, ahoj.